Kubáček z Kostelky. Tak si můžeš přizumovat tam nahoře takovej kapáčka. To uvidíš, kdy to zoomuje. To víš, tak můžeš zazoomovat jako na ten start. Ale není žádnou páčku. Je to má. Jo, už to vidím. A to jdeme vrátit zpátky. Jo. To zase na druhou stranu. O, nechci to dělat dobře. Prosím tě. To není nic prostý. Vidíš tady něco tak? Už to pak nějak prostříhej, no. Teda jako nemusí to být, tak to je tak krásný. Můžu ukázat něco z InDesignu, co? No to no, to chceš. Jako velkou plochu, trošku toho videa možná z toho, jak se to jmenuje, no to je na HD video. No vlastně. Jak to tu pustí. To jsem ani neviděla tohle. Jo, to je to všechno. S tou babu. To je právě, kdybych to chtěla jako babu živou úplně, to nemám toho kraje toho volit. Fuj, tak si. No, proč tam stříhají tu ženskou s tím louskáčkem? Jo, to jak tam prdí do toho. To no, tak už tady jako jim babu. Je to ta plocha je taky hezká. To bude rozmotaný. To jde takhle na ikonky, jak mají velký písmo u sebe. Klejka. Stránky,
Wow. Tady nejako se mám vstupnu daleko, abych tam měla celý zem. Co jsme to ještě chtěli? No. Nějakou jinou hru ještě. Nějakou hezkou hodně. Ale to toho fakt asi nejzajímavější. Mohlo se nic zajímat nebude. Kolika čtyrku tam dej? Ale to chci pouštět, to už stačí v tohle. Jo, tím červeným. No. Počkej, ještě poslední záběr takhle celkovej. A teď musím najít červený tlačítko. Pod mě.